OK lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem doma, takže mám čas natočit let's play úterní, takže opět každý den let's play, takže doufám, že se vám to tak líbí. Nicméně nekoukal jsem se ještě na ohlasy minulého videa, nicméně po druhý už říkám, že jdeme pod zemko na S18, takže jsem to chtěl jenom takhle ukázat. Hrad z kostí se to jmenuje, hele DD. Počkej, aha, já jsem se nepřihlásil. Já jsem Černoch. Já jsem se nepřihlásil. Já jsem fakt cool. Ale tenhle už to dojebne sám. Jasně a jasně. Kupí zkušenosti. Tak. Level 97. Okřídlený za goldy. Hned koho? Asi počkat. Tak ho tam drbnem. Ať tam je. Tak, dáme si hned první quest, tenhle ten kratoučky, ať nám z něho padne houba. Dneska už bych byl připraven zdolat tohoto. Ale ne, nejdřív začnu na S19 samozřejmě, takže S19, už je ráno, půjde měl touhu, a hele, poslední pivka. Jo, jinak teď už ty dva dny v kuse jsem nejel 300 touhy, jel jsem jenom nějaký to, prostě jsem to nestihl. Hele, vodka. A ohohoho, 200 vyhlasů, on zautočí a nedal mě. Já, haha. A heresy ho teď zase nedám, protože jsem neschopnej. No, dal jsem mu, ale nic moc, ježiš. Ta pozice, to je hrozný, z tohle bych blil, tyjo. By měl být nějaký tyjo šestej, no, vidíte, vodku, jak ho dávám úplně. Ale ono už se sem jakoby do topky zase vrátil Ivan, který měl předtím sundanou zbraň. I když ten zase není tak silný soupeř, ale ještě Robines. Hraje tu doufám ještě Robines. Jo, a ten je jakoby ještě taky jakoby poza... O, hele. Jo, tak to se nedivím, proč jakoby proč jakoby odešel teď z topky, protože mu jakoby došel Eli. Jasně. To vůbec teda tomu se nedivím. Všechno do obratnosti, jsou tady sami Lukošové. Tak, dneska zrcadlenýho blázna. Doufám, že už se nám poštěstí osundá. To cítá na jednoho. To nedáme nikdy. To je pomalu, to je stejně beznadějně jako Indra. Nicméně, až prostě se víc naexpíme, tak tady těch věžiček. Už máme 10 věží, jakoby, už jsme 10 věží pozadu, když se tady koukneme na mádla, hele, 51 věží a 123 podzemek, takže jsme pozadu dvě podzemka a nějakých 8 věží. Takže s18.sfgame.cz a teď se ukáže, kde je lepší. Tak ukaž se DD, tak jo. Ježiši, na koho jsem to dal útok, já jsem retard. Já jsem retard. No hele, a zemni. Yeah. Dokonce i album, který tady máme slabý, protože to byla moje první postava. Na S18. Tady je v topce Rosomák, že jo. To znám z facebookové stránky, Rosomák. Je to on, jo, tady. Hele, ten si to dává, ale jakože, jako, moc jako, ho podle mě nemá. Ale prostě, cože, album 116%? To není možný. To je divný, album 116%. OK, jsem tady, já jsem se jenom šel napít, nechtěl jsem to zbytečně zdržovat let's play. Tak, už máme tu houbu, yes. Tak. Jinak včera nám pád klíč od tohohle podzemí, ale já jsem si ho nebral. Já ho odemknu až někdy před váma pak a půjdu tam zdolat toho Yetiho. Teď už nás čeká jenom ten Kralosaurus. No jo, je to King, to je King tohle. Akorát, že nejhorší je na něm, že on dá vždycky kritik, já nevím, jak to dělá, ale vždycky dá kritik. A bum! Ne, to ne! To není spravedlivé. Teď už musíme. No to říkám, ne lidský kritik. A teď kritik, kritik! Zase! To není možný. Tak dva kritiky, kdyby jsme dali, no. Ale zase to štěstí nemáme tak malý. Dobře, my to dáme i s tím, že on dal kritik, protože... Dobře, a teď. Ne! Ty vole. Tak ten mě nasral. Tak ještě na Soccer Staru. Video ze Soccer Staru bude až v pondělí.
Helku vás online. Kupibaz je online. Tak to je masakr. Já musím toho trejka dát do sestavy, počkat. A dáme. Jenom to lidi rychle pojedu ze Soccer Staru. Trejk je velký level, ten musí prostě do sestavy. Počkat. Takhle. Aha, Trejk je útočník. Musíme teda RHS vydat ze sestavy a hodit tam Trejka. Trejk je útočník a Wolverine je takhle. Teď tady teda toho Adamka. Takhle je ta sestava dobrá. No. Nevím, jestli to kupí bas to. Jestli to kupí bas to udělal špatně, nicméně. A Kubilos tady dává přátelák, jo, když potřebujeme ty, no nicméně, asi ty hvězdičky ušetřím. Teď zase venku tyve jede nějaká radlice, to by se jeden podělal. Dám třeba tohleto a kašlu na to, jdeme zase na Šiksko. Já jsem to jenom takhle, oficiální let's play zase bude pátek ze Superstaru. Já už najíždím na S14, na Skypeu asi ten Kubilos černý není, co? Tak jo, o, level 144 je Elíky full, koukám, tady si ho necháme, zbrojír na Epic na 300 tady není, inteligence 315 se nehodí, album, no jasně, sundej si klidně zbraň, ten bude drtit, protože já jsem se přihlásil jsem se, jo, ale double kill, no dobře, to stačilo, a stačilo. Tak. Metaxa. Na S14 jsou trojky, jo, už. Jo, ale jsou. Jsou tady 300 a ani je to nějak ne to. Ani je to nemrzí. Já sválně vyberu tenhle ten krátký quest. Jestli vůbec máme šanci teď na podzemku, když máme plný ty, když máme plný hápka. Si teda jednou vylepším atlet a aby nám jí ubíral tak. Teď to chci vidět, když máme plný ten. A teď si bereme úplně stejně, ale. Ne, neberem, on bere víc. No, museli bychom dát kryty. Hele, ještě počkáme těch 7 minut, teprve točíme 7 minut, takže pohoda. S12.sofgame.cz Náš roka sola. Tady máme zase taky pik, hodně peněz. Ale inteligence nechcem. Do záchodu žádzel, proč tenhle elite tady nechá tenhle pik ničemu. Jo, včera padnul ten mozkový stimulátor. Mordě. Co to bylo? Tak. Cechovní souboj proti, no já to nebudu vyslovat to jméno, protože je trapný a stejně jsme to prohráli. Takže Sograd přihlásím na obranu. A co tady máme? Temný jezdec, jo vlastně, temný jezdec. Ne, a tenhle je za houby, no to mě pojeb. Drž, no. Ale teď proti sobě, počkej, to je obratnost, to je obratnost. Tak to jsme jinde, to už je blbě, to je velká chyba. To nedáme ani kdybychom chtěli. Jo, koukně si na jeho staty a na moje. Jako ono to zatím vypadá nějak dobře, ale ne, já prostě vím na miliardu procent, že tohle nemůže, ale on bere málo. Tohle přece nemůžem dát. To nemůžem dát, no, ještě 5 kritiků dej, ještě třeba 10. Tak, ještě dávej kritiky, ty zmrde, jedno. Promiňte lidi, to mě ujelo malinko. Počkat takhle, ne, tak to nepadne, to v žádném případě, když máme proti sobě obratnost. To v žádném případě nepadne tohle S19, tady je chutínka. No hele, jaká houbička padla z questu. Pivka 11.11, krása. Dneska stíhnem tou hlu, samozřejmě, když jsem doma. Arenku na někoho vybrat, na nějakou topku, Nikitu nedáme. Ta je silná moc. Nebo ten je silnej, protože to je jako Nikita.
To je muž. No tak vodku. A nebo Vilbura. Vilbušt. Vilbušt. Vilbušt má docela starý epiky. Ten by mohl padnout. Pojď Vilbušte. No ty vole, zase jsem ho nedal. To je zlý sen. S12 teda odklikaná. S4, furt jsem se nekontaktoval s tím broukem, jestli to mě dá to heslo od té postavy Zipo. Protože mě to nejde. Mě tam očividně nejde dostat. Takže já opak kontaktuju. Nicméně teda odjeli jsme to a dneska to byl takový kratší, jenom 10-minutový let's play. Jinak budu teda protáčet na Epic Event, až bude. Doufám, že budeme aspoň 500 hů, protože potřebuji novou zbraň určitě. A jenom takhle zkusím, tak kdyby náhodou. Ne. Ale tohle to se hodí, super. A hele, další. Ten musíme koupit tak. Jo, teď to zařvalo, já se omlouvám, zase soccer stárek tady. Zachycí blízka, to potřebuji tak. Quest. Tady ještě tohle se nám asi nehodí, takže takhle, tak. Tak aspoň ty elíky můžeme takhle prodloužit. Tak. Teď už tady máme jenom ten kosmodrom, protože teď mám proti sobě obratnost. Tak musí Kunikunda mít tenhle luk, jinak pak vrátím zase tenhle ten raketovač. Tak, 14 získaných přátel, můžete furt ověřovat, máte to v popisku. Nicméně teď už moc lidí to neověřuje, takže... A když tak můžete, tím vás pak sdílnu, můžete i psát, i když na S19 hodně často promazávám poštu. Nicméně i tak, no. Takže já se na vás lidi těším u dalšího let's play, pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, koment a takže čus.